Strana 57, cvičení 4, přečteme si zadání. Určete délky úseček na přímce P. Tak to zkuste nejdřív sami. Přerušte si video, zkuste určit délky úseček, no a až to vypočítáte, až to zjistíte, tak si video puste a podíváme se společně na řešení. Máme? Bez Bezva. Vidím tady nákres zanesené jisté délky, a my se podíváme hned na nějaký výpočet. KO, takže od bodu K do bodu O. Tak z čeho se to skládá? Tak to zná délku úsečky KN, a potom k ní by měla být tady NO. No, ale ta tady není uvedená. Jaký ji zjistím? to je vlastně délka úsečky M O minus délka úsečky MN, 9 bez 5 je, rovná se 4, to si tady napíšu, takže 20 cm a 4 cm je rovná se 24 cm. Tak, jedeme dál. LM. LM. Mhm. Tak, to vypadá jako délka úsečky Kn, a od toho uberu tuhletu a tuhletu, a zůstane mi ten prostředek. Takže 20 minus 4, 16 minus 5, 11. Tak to máme další. Tak, budeme pokračovat. L, délka úsečky LO. Tak a já jsem si tady něco smazal. Já jsem si tady smazal. Tady jsem si to nenapsal, ale tady jsem měl čtyři. Tak, abych to tam měl. Takže vidím, že to budu potřebovat. Tak, LO. Z čeho se to skládá? LM, MN, NO. 11, 16, 20. 20 cm. Tak a teďka, až to budu mazat, tak abych si nesmazal, nesmazal tyhle ty věci. Tak, K, M. No, tak to, to je jednoduché. KL LM 4 plus 11, 15. Tak, změním si barvu. N, L, tak to je něco podobného. Tohle a tohle. LM11 a 5, 16. A ještě poslední, tak stejně se mi to tady podařilo smazat, tak si to obnovím. 11N, K, No počkat, proč mám zjišťovat NK, když to tady mám? To je jenom obráceně délka úsečky K, KN, no chyták na konci. 20. Doufám, že jste to nepočítali a že jste to tady, tady vyčetli. Tak, podíváme se na řešení. 24 máme, 11, 20, 15, 16, 20. Tak, zkontrolováno řešení. Správné, jak jste na tom byli vy? Tak je dobře, no tak bezvadný, tak myslím, že tuto látku jste zvládli.